Tak pianisté, zdravím vás u tohoto videa, dlouho jsme se neviděli. A tady piano s Filipem a v této lekci se budeme učit koledu Štědrý večer, jelikož už se nám blíží Vánoce, už máme listopad, tak abychom se dokázali připravit na ty Vánoce, naučit se nějakou tu koledu a mohli s tím pianem pěkně si to ještě vyzdobit, ať to máme krásnou atmosféru a užijeme si ty svátky. Takže máme tady před sebou noty na Štědrý večer a nebudeme se učit jenom jednu tu verzi, máme tady rovnou 3. Noty budete mít k dispozici v naší facebookové skupině Piano s Filipem, takže se podívejte potom pod video, pokud v té skupině nejste, na odkaz, přidejte se k nám, budeme tam mít spoustu skvělého materiálu k učení, podporu pro vás, takže tyhle ty noty tam najdete, můžete si to tam stáhnout a můžete se z toho učit. Takže máme tady verzi 1, budeme se učit základní melodii jenom s akordama, tak jak byste to hráli třeba ze zpěvníků, úplně jednoduše. Pro ty, co se na piano učí, tak jim to takhle bude bohatě stačit. Potom pro ty trochu pokročilejší už tady máme verzi 2, kde máme pořád jenom základní melodii, ale v levé ruce už tady máme různé průchody, už vymýšlíme zkrátka ten doprovod trochu zajímavějc, aby to znělo lépe. A potom pro ty ještě pokročilejší už budeme mít dvojhlasy v pravé ruce a v levé ruce už zase máme nějaké třeba složitější, širší harmonie, víc rozkládáme, aby to znělo nádherně. A pro ty, co zvládnou třeba všechny 3 verze nebo třeba jenom 2, tak budete mít tu výhodu, že ta koleda samozřejmě má těch slok více. Takže vy, abyste to nehráli pořád stejně, tak můžete hrát verzi 1, a v druhé sloce hrajete verzi 2 a pokud zvládnete třeba všechny 3, tak potom na třetí sloku budete hrát verzi 3. Takže teďka už se rovnou vrhneme na verzi 1, ať u toho nestrávíme celý den. Tak, budeme se učit teda základní melodii na Štědrý večer. Jsme v tóně C-dur, budeme se teda pohybovat jenom na bílých klávesách, ty černé si necháme třeba na jindy. Skvělý. Tak, budeme začínat prvním prstem na C1. Máme tady takt 2/4, takže do jednoho taktu se nám vejdou jenom 2 doby. První, druhá. Takže, jak to bude? Štědrý večer. První, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá. A máme tady nějakou, dá se říct, první frázi. Můžeme si to takhle pěkně spojit, že to máme první frázi. Skvěle. Můžeme si k tomu samozřejmě i zpívat, bude to ještě lepší. Štědrý večer nastal. Tady máme 8minové noty, spojené trance, musíme hrát trochu rychleji. Skvěle. Takže to je fráze 1. Ještě pojďme jednou. Štědrý večer nastal. Skvělý. Pokračujeme frází 2. To by bylo Štědrý večer nastal. Koledy přichystal. A koledy přichystal bude 4. fráze. Takže vždycky máme 2 takty pohromadě, dá se říct jednu frázi, takový jeden celek, jo? Budeme se to učit po těch celkách. Tak, teďka máme Štědrý večer od druhého prstu na E, pokračujeme E1, takže Štědrý večer nastal. To je tady to. Štědrý večer nastal. A jdeme dolů na Dčko. Koledu přichystal, nebo koledy přichystal, je to jedno. A zase opakujeme to, co bylo na začátku. Koledy přichystal. A to je celá melodie. My si to teď dáme ještě jednou, takže C1. Večer nastal. Zpívejte si k tomu klidně, pokud zvládnete, bude to lepší. Teď se takhle natáhneme druhým prstem nahoru. Štědrý večer nastal. Hned pokračujeme Dčkem. A vrátíme se zpátky na C, takže se natáhneme.
koledy přichystal. Skvělý. A teďka vlastně opakujeme tohleto do té doby, než si v tom nejsme naprosto jistí a dokud už se u toho nebudeme bát. A my se to samozřejmě učíme nejprve po těchto celkách, tak jak jsem to tady označil. Nejprve se učím tohleto, hraju si to pořád dokola. Dokud si nejsem jistý třeba i s rytmem, první, druhá, třetí, čtvrtá, nebo jenom do dvou samozřejmě tady počítáme, takže jenom první, druhá, první, druhá, první, druhá, první, druhá, třetí, čtvrtá, nebo jenom do dvou, druhá, první, druhá, první, druhá, první, druhá, první, druhá, konec. To je pravá ruka. Teď se podíváme na akordy. Ty máme napsané tady, anebo i tady nahoře. Takže hraju akord, nejsem si třeba jistý, co v basovém klíči to je. Podívám se, má to být akord C, takže dole bude C a na akord C máme takhle. 5, 3, 1, prsty, skvělé. Podíváme se dál. Akord D-moll. 1, 2, 4 a přecházíme na to tímhletím způsobem, jenom o jednu výš. Vyměníme prsty. Takže C, štědrej večer. A tady máme G7. Tímhletím způsobem to hráme. Tady to lomítko vždycky říká, co je ta spodní nota. Takže tady máme napsané B, je to v angličtině, jinak to máme jakoby Hčko, Bčko, je to samé jako H v češtině. A zpátky na C, takže štědrej, D-moll, všechno posunu o jednu výš, G7 a C. Pokračujeme zase C, F lomeno C, takže F v obratu od C je takto. Takhle F-ko, my si to dvakrát obrátíme, hrajeme takhle. Teďka D-moll, zase 1, 2, 4 ty prsty, zpátky na C. A-moll od C je takto. A C. Teďka my si ty akordy můžeme učit jako pucle, takže si uděláme papírky se všema akordama, co tady máme. Některé se opakujou, takže máme jenom 1, 2, 3, tohle se opakuje, 4 a 5 A-moll. Takže máme celkem 5 akordů a ty se každý zvlášť naučíme. Cčko takhle, Dčko takhle, tohle je G7 a zkrátka se to naučím, vytahuju si pucle a vždycky se snažím to najít. Pak je F od C, ten je takhle, C, F, A, D-moll jsme měli a A-moll je takhle. A-moll je skoro jako F-ko, jenom tady posunuté prostřední tón. Takže takhle nějakým způsobem se to naučím z paměti. A jakmile umím akordy, tak už se to budu snažit spojit. A my si teďka můžeme takhle spojit to, co půjde spolu, ať to je jasné. Kde se nám ty ruce budou scházet? Takhle a tady, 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 tady. Skvělé. Pojďme se to snažit dát dohromady. Takže začínáme takhle spolu. Štědrej. Tady posuneme ruku o jednu výš. 1, 2, 4. Večer. G7. Nastal. A můžeme uplatnit moji salámovou metodu, kde v podstatě připalujeme vždycky tóny. Takže začnu prvním taktem. Teď k tomu přidám další tón, takže. A teď bych trénoval jenom změnu akordu. Pak přidám další. Tohle si pořád dokola opakuju. Asi máte představu, co tím myslím. Zpátky na C. Vleva má zase C, pravá začíná od Ečka. Štědrej. Změna akordů. Večer.
Tady máme D-moll, kole, zpátky C, kdy přichystal, A-moll, kole, kdy přichystal. Tak, my si to teďka zkusíme nějak plynule zahrát, tak ať máte představu, jak to budeme hrát. 3 a 4. Štědrý večer nastal, druhá. Štědrý večer nastal, kole, kdy přichystal, kole, kdy přichystal. Super, takže tohle je ta lehčí verze. Jakmile ji zvládnete a budete si říkat, že hezký, ale já bych potřeboval něco navíc, tak to se právě dostaneme na verzi 2. Tak pravá ruka zůstává stejná, zase máme jenom melodii a v levé už se nám ale začíná něco dít. Tam si třeba Cčko takhle pěkně rozkládáme a vytvoří nám to potom s levou nějaké krásné třeba dvojhlasy. Je to zkrátka ta levá vymyšlená tak, aby nám to pěkně zapadalo s tou pravou rukou a vznikaly nám tam nějaké pěkné dvojhlasy. Takže pojďme na to. A vy si samozřejmě nejprve hrajte jenom tu levou, jo? Teď doplňuji jenom tu pravou k tomu. Tohle třeba máme stejné úplně, že? A teď zase nějaký průchod. Tak pojďme jenom tu levou, jo? Takže z C hrajeme spodní 2 a zbylý tón. Štědrý D-moll večer G7. Teď místo akordu takhle zahrajeme jenom ty horní 2 a průchodem si dojdeme na ten spodní. Držíme horní tón, to je půlová nota a spodní kráčí. Tak, jdeme dál. Kvinta z C, vrchní tón jde na terci, štědrý. Tak, teďka z F dáme jenom spodní 2, prstama 3, 5 a dojdeme si v podstatě v rozkladu pro ty zbylé tóny. To nám potom bude znít krásně dohromady. Tak my si zopakujeme ještě zatím, co jsme se naučili. Takže tak. Štědrý večer nás průchod vstal. Štědrý. Tady musí na třetí. Večer nastal. Tak, teďka 1, 3. FA. První, druhá, třetí, čtvrtá a zase s pravou nám to vytvoří krásný souzvuk. Jo, takže tady průchod dolů. Zase z akordu si chytneme jenom horní 2 z D-moll a jdeme průchodem dolů. Průchod na Cčko. A horní tón se nám změní na Gčko, spodní držím, je to půlová nota. Takže. Druhá. Tady máme zase nějaký průchod. Oktáva Ačka. Zase zpravou nám to vytvoří krásný souzvuk. Pak si řekneme, jak k tomu budeme hrát pedál, aby jsme to vyčistili, tohle všechno. Takže tak. To je nějaký G7 sus 4. Nejdřív tam dáme C, pak až tu terci. Je to říme napětí.
a závěr. Tak pojďme si tu levou ruku dát teďka v kuse. Nejprve druhý řádek, znova a pak všechno. Takže to jsme byli takhle. Koledy přichystal. Přichystal. Ačka. Přichystal. Skvělý, pojďme od začátku. 3, 4. No a nejtěžší na tomhle bude vždycky držet tu dlouhou notu a vyměnit tu krátkou nahoře, že jo, třeba. To už je nějaké vedení těch hlasů. Tady držím horní tón, spodní mi kráčí, či uvědomovat si, který ten tón tam zůstává, který se mění. Super, jak to bude znít dohromady? Připojíme tam tu melodii. Či zase salamová metoda. Jdeme postupně. A dal bych si třeba ty takty pořád dokola. Štědrý večer nastal. Tady musím tím třetím, ať mi to pak vyjde. Spodní zůstává a horní se mění. Takhle. Palec si skočí o jedno výš. Koledy přichystal. Tak jak budeme tady dělat pedál? Napíšeme si značky, takže tady měníme na začátku. Většinou je to tam, kde hraje levá akord. Pokud tam máme nějaké ty průchody, tak musíme sledovat, jestli se nám to nerozmazává. Takže tady bychom to museli vyměnit v průběhu taktu ještě tady, aby jsme to vyčistili. Kdekoliv máme ty průchody, tak to budeme muset asi měnit i v půlce, ale tady si myslím, že nemusíme. To smažu. Tady nepotřebujeme. Tam se nám to nemaže. Tady musíme zase v půlce vyměnit také. Tady musíme se v půlce vyměnit. Tady určitě taky. Takže pedál budeme měnit tímto způsobem, jo? Pojďme si to zkusit. Štědrý večer nastal. Vyměním, vyčistím. Vyměním. Skvělý, takže tohle je verze 2, středně těžká. A teď se podíváme na verzi 3 pro ty, kteří zvládají i tuto verzi a nemají s tím problém. Tak, skvělý, verze 3. Pojďme na to. Takže tam už v pravé ruce máme nějaké dvojhlasy, takže musíme si projít tu melodii znova.
Máme tam melodii úplně stejnou, akorát o oktávu výš, a k tomu ještě doplňujeme nějaké doprovodné tóny. Tady máme i nějaký průchod potom s levou rukou. Čili tato verze bude nádherná, pojďme na to. Pravá ruka, prstoklady 1, 2, 2, 4, v sextách dolů a ještě níž a spodní tón nám pokračuje průchodem. Tak ještě jednou. Štědrej večer nastal. Průchod. Skočíme nahoru, tady si to samozřejmě podržíme pedálem, jak to teďka držím. Štědrej. Takhle vyměníme dvojhlas. Večer nastal. 5, 1. Tady jdu na čtvrtý. Palec přešlápne. Skočím na 1, 4. FD. Vyměním za AF. Kole ty přichystal. Ještě jednou. Kole ty přichystal. Už nám zní samo o sobě jenom ta pravá ruka s těma dvojhlasama skvěle, už tam ani nepotřebujeme nic doplňovat. A tady můžeme také dát 1, 4 nakonec, nám to vyjde, prstokladově. Koledy ještě, takhle EC, kole, AF, v sextách dolů a ještě 1 dolů, 1, 4, tak můžeme přešlápnout. Skvělý, pojďme si to dát ještě jednou. Začínáme takhle. GC, štědrej, tady dáme terci nahoru. V sextách dolů a ještě 1 níž, tady můžeme zase dát 1, 5 spíš. Horní tón držím, jo, a spodní nám kráčí. 2krát palec za sebou dám, už bohužel nemám 6 prstů. Jdeme dál. Štědrej, se takhle přešlápnu krásně. 1, 4, 2, 5. Černá stal. Skočím dolů. FD. Přichystal. Zase dolů. V sextách dolů. A zase bych to cvičil po těch frázích. Takže štědrý večer nastal, 1 fráze. Štědrý večer nastal. Takhle po těch kouskách. 4 kousky. Opakuju to pořád dokola. Takže třeba tady 3. kousek, ten byl těžší. A trénuju to vedení hlasu. Horní hlas se snažím vázat. I kdybych spodní zkrátil za účelem přechodu, tak horní na tom se přenesu. Přenesu se a svážu to s tím dalším horním. Melodii musím vázat, jo. A teď zase. Tady si najdu Gčko, další notu, tady. Ale horní tón se snažím držet. Samozřejmě potom mi to spojí pedál, ale už bez pedálu i to cvičím tak, že melodii vážu, jo. Držím spodní tón, přešlápnu, svážu s horním tónem melodie. Krásně to vážu. Už hrajeme pokročilejší verzi 3, tak už tady musíme vázat pěkně melodii. Tady nemůžu vázat, samozřejmě jdu stejným prstem 5, 5, 5 dolů. To je pravá ruka. Pojďme se podívat, jak tam hraje krásně levá ruka. Tam máme nějaký doprovod, který nám zase bude s tou pravou krásně se doplňovat. Takže rozkládáme Cčko, kvinty, kvinty, zase kvinta
A tady to musíme vzít 2-5, abychom ještě mohli tady ty kráčející noty nahoru a zpátky. Čiže držím spodní tón. Tam to dělám tak, že položím ruku na ten spodní tón, čili netlačím do toho, tam na tom leží ruka a tady mám uvolněnou ruku, ty prsty můžou si dělat, co chtějí, jo? Tam mi nestuhne ta ruka. Pokud začnu tlačit do toho spodního tónu a měním ještě ty horní, tak teď ta ruka je v napětí, to nechci, jo? Já si prostě musím položit ruku na spodní tón, odlehčit si vršek, jo? Takhle, zakvrdlám si a odkráčím si ty další tóny. Jdeme dál. Tady rozkládáme akord C takhle kvintu a nahoru. F to samé. Už to můžu chytit do pedálu, ať nám to trochu zní. D zase jednoduše, akord nahoru a dolů. A C chytnu širokou podobu CGE a průchodový tón potom nahoře, potom na konci háčko, jo. Tam 2x5, potom na A. Rozložím A moll také nahoru. Kvinta rozložená, oktáva rozložená G. A tady můžu dát buď kvintu C takhle, anebo 5-1. Tak to jsme si to prošli, pojďme si to zahrát plynulej. Takže začínáme. Štědrej večerna. Tady to můžeme spojit takhle, anebo 1-4. 2-5. Stál, kráčíme. Štědrej večerna stáko. Super. Tak to je levá ruka. Jak to budeme spojovat dohromady? Tak tady už se předpokládá, že jste trochu pokročilejší, takže už nám to půjde trochu lépe. A můžeme zase jenom zopakovat ty první dva. Teď nám kráčí obě ruce spolu v sextách. Držíme ty kraje a střídáme vnitřní tóny. Překlad. Krásný souzvuk. Ještě jednou. Jdeme dolů na F. A každý ten takt si můžeme, stejně jak to dělám, hrát několikrát, teď si to zapamatujeme. Pokud udělám chybu jako já, protože teďka ještě do toho mluvím, tak bych si to dal pak ještě třeba dvakrát správně po té chybě. Tak, už to mám jednou. Ještě po druhé, ať si to zapamatuju. A jdeme dál. Na druhém řádku. Ještě jednou. Zase krásné souzvuky. Super, takže to máme 3 verze, tady samozřejmě vždycky opakujeme na další sloky. Tak, teďka bychom to jeli teda tak, že budeme zpívat první sloku s někým u vánočního stromku a budeme hrát třeba verzi 1. Začínáme, tak to vezmeme jednoduše.
ty, co zpívají, tak se naladí na tóninu, nemusí zpívat do něčeho šíleného, takže můžete trochu přitvrdit. Jdeme na verzi 2. Zpěváci už trochu zpozorní, co se tam děje. A ještě to zvládají. Tak si řeknete dobře, tak to zvládají. No tak tam hodím verzi 3, že jo. Skvělý. Další sloku, řekněte, že si trochu zvolníte, tak můžeme zase hrát verzi 1. Touto zase zakončit. Takže to je Štědrý večer na 3x, 3 způsoby, jak to hrát. Najděte si tu svoji verzi, která vás nejvíc zaujme, kterou hlavně zvládnete v klidu, protože o tom ty Vánoce jsou v klidu a v pokoji. A tuhle tu krásnou koledu si určitě zahrajte. Pak mi to natočte, hoďte mi to do skupiny, kde si stáhnete, ještě jednou připomínám, noty, dole pod videem odkaz do skupiny Piano s Filipem na Facebooku, kde pro vás mám tyhle ty noty přichystané, vytisknete si je a můžete se to z toho naučit. Máme tam prstoklady, akordy, ještě všechno, co potřebujete na to, abyste to zvládli se naučit. Potom, co se týče ještě pedálu, dáme si malou poznámku, tady jsme ten pedál říkali, jak to mít s těma průchodama. Projdeme si ještě tu verzi 3, jestli tam nemáme něco zákeřného u toho pedálu. A když tak si napíšeme, jak to měnit. Takže první takt držím. Celý takt, pedál. Tady měním akord, takže samozřejmě měním. Budeme si to tam rovnou psát. Péčko je tam, kde měním pedál. Tak. Tady máme průchody, takže tam bych to musel vyčistit ještě v průběhu toho taktu. Zase. Tady nám nic nebude špinit. Nemáme žádný průchody, takže můžeme držet. Tady to samé. Nejsem si jistý, jestli to samé. Tak nic nám tam nevadí, jdeme dál, D-moll. Zase celý takt. Tady to zvládáme zase celý takt, zase celý takt. A na konci měníme akord, takže 2x. Takže takhle by byl nějak pedál té verze 3. Jasné. Takže máme projito všechny 3 verze. Já vám přeju, ať si tu koledu krásně naučíte. Hoďte mi, jak říkám, potom ten výsledek do skupiny, ať si to tam můžeme dát třeba zpětnou vazbu a podívat se, jak vám to krásně jde. A já vám přeji teda krásné Vánoce, hezký zbytek roku, hodně zdraví, štěstí, spokojenosti a hlavně hudebních radostí, proto tady jsme, aby nám to krásně hrálo. No a pokud se vám video líbilo, dejte mi tam like, odběr, případně okomentujte, jak se vám to povedlo, kterou tu verzi jste si nakonec vybrali. Takže budu se těšit u dalšího videa, přeji vám hezký zbytek roku a uvidíme se někdy zase. Na viděnou. Ahoj.